Jak, víš, jak bych to mohl ubránit? Postav citadelu a jenom bojovou a postav speciální flotilu obranu a hned zatím postav to z té flotily stačilo asi 40 tisíc, to bych při tak kváli na stanice by mělo fungovat. A jo. Víš, zase na druhou stranu, když to skončí, tak to skončí. A bude moc rozjet něco novýho. Já jsem je tam upřímně teda neměl dávat ani jednoho. Ty Sleepers, jak jsou Fallen Empire, nebo co to je, že jo? Ne, Awaken, no Fallen bylo, nebo nevím. Ani jedny jsem tam neměl dávat. Nechal jsem tam jenom jedny a tam ty ještě silnější jsem tam nedal vůbec žádný. Že jsem to chtěl nechat, aby se čistě smejeli prostě tady ty říše a impéria, co tady jsou, a ne žádný super silný, který se v průběhu hry probudějí a všechny zmasakrujou, nebo člověk se musí dostat do té fáze, aby se jim ubránil, to mě nebaví. Chci hrát v té galaxii, jak se jakoby přirozeně rozvíjí a vyvíjí a jak to tam ty vztahy se mění a tohle, že jo, tak příště, až budeme začínat další hru, tak tam nedám vůbec žádný. Myslím, že jeden bude v pohodě. Uvidíme, jak se to vyvine, jo? Tak oni jsou daleko relativně. Teď je otázka. Zdali zautočíme s Flamelight a Infernovou flotilou proti Avabianům, než dobijou tu planetu. Protože Flamelight má teďka trošku minus 50% damage. Ale kdy lepší bude příležitost, než když zrovna útočí na tu stanici, kterou už dobili. OK, tak nic. Jo, ale bombardujou planetu. Kolik tam máme jednotek? Moc ne. 145. Pff, sílu. On ten půl rok je poměrně snadno vysvětlitelný, při nouzovém schoku musíš u lodi přetížit pohonné jádro, tím poškodíš trup a motory, spálíš většinu vnitřní instalace lodi. To dává smysl, to je pravda. Nebo jednu 80k flotilu. 80k flotilu určitě nedám jednu, protože Fleet Command mám na 110. Tahle flotila má 58, takže půlku, a má 17 000. A jo, takže si to spočítej. Pff, jakých 34-35 tisíc bychom dali dohromady v jedné flotile max. Muselo by to být víc flotil, ale na to zase nemám naval capacity. Ale to je tak částečně všechno způsobený tím, že jsem ze začátku dost hrál tu megakorporaci blbě. Nebo respektive myslel jsem si, že ten sprawl je důležitější, než je vlastně. A on v podstatě je absolutně k ničemu. Nebo je nedůležitý. Azrael je zpět, přišel o to nejdůležitější, co bylo. Já mu to opakovat nebudu, takže si mu to chce někdo v chatu zopakovat. Nechť. No to napíše. Hele, ne, tam je stanice ještě 4000. Kdyby tam byla jedna flotila, tak jdem na to, ale 4000 stanice ne. Musíme stavět lodě další. Kolik máme? 1,9. OK. Kolik máš destroyerů a korvet? 6 korvet. Nemá žádný destroyery? Já jsem nestavil žádný destroyery. Stavil jsem destroyery? Kde jsem stavil destroyery? Už dám na Ariaku. 4 destroyery mi postav. Kolik máš křižníků? 4 křižníky, 3 bitevní lodě. Haglů my nemáme. Shit. Okay. Že jako v podstatě v létě, aby ty zničili, hráme 4 nebo 5, tak by si mohl přidat s tím, že bychom nemuseli být spolu nikdo s nikým, a je to většina sranda z dne. Jo, to každopádně, ale to věřím, to díky, ale mně se nechce úplně jako asi multiplayer začínat v těchto z těch strategiích. Pač já to hraju trošku jinak, než asi většina lidí. Spíš jako na
pro zábavu a vytváříme si tady takový vlastní lore a příběhy a nehraju to třeba optimálně, hraju, jo, nezvolím si vyloženě úplně to nejlepší, co bych si měl zvolit, ale zvolím si to, co by si zvolila Zerariánská církev nebo takhle. A už máme naplánováno, že budeme hrát za roboty. Příště započneme další sérii za roboty. Protože ta minule dopadla trošku neslavně. Máme tady hydroponické farmy, anebo... Asi jo. Hydroponické farmy na Vildoru, no tak teď už jsem viděl vážně všechno. Pony mod. Hele, ještě chvilku. Oh, wow. OK. Jasně, Diri. To je prostě úplně nesmysl té umělé inteligence. Jemu tady jezdí 25-tisícová flotila. A tady nějaká 17-tisícová flotila. Tady prostě... Jo. A on pošle 24 000 sem. Jako díky, díky ti, kámo. Ale kdyby si to tam nechal, udělal bys líp. Každý hráč se pak může soustředit na určité profese, někdo zkoumá jiný boje, jako v realitě při plánování řízení státu. Ty to nechápu, jedle, co máš na mysli? Shit, už tam zase... Proč nám tak dochází? Co to stojí? Pracovní místa? U práce. Jenom práce. Nemáme... Tohle, to nemůžeme upgrade, to už máme upgradeovaný všechno. Prkínka. Čtrnáct a půl tisíce, no fuj. Denominace, pánové, nemáte. Oj, vy nemáte, OK. Haha, vy nemáte nic. Igeriáni. Oh, vy máte. Ale nechcete, fakt. Co kdybych vám dal ještě tohle? To chcete už. Dobrý. Multias paradox hrát. Každý zhráč si pak může zvědět. No ale jako v jedné rase se jako každý můžou třeba čtyři lidi hrát jako za jednu rasu, jo? Nebo co? Nebo jako myslíš, jako, že vytvoří pak federaci a jeden se soustředí na to, druhý na to, nebo na to? Tak to myslíš, jo? Že jako se vytvoří federace a tohle. Jo, jako já to chápu, já tomu rozumím, jenom prostě nechci se... jak dlouho hrajeme tohle z toho? Kolik měsíců? Nebo půl roku zase? Nebo jak dlouho? Já se nechci na půl roku uvázat s několika dalšíma lidma, že jo, zase na nějaký multiplayer. Protože já to budu hrát jednou týdně, já to nebudu hrát častěji. Budu to hrát jenom v jeden den, v den, kdy budu potřebovat já. A vzhledem k tomu, že třeba někdy vyjde nějaká hra, nebo něco jiného si budu chtít zahrát, nebo tohle z toho, tak překazím těm lidem to hraní, že jo. A aby hráli beze mě, nebo abych já hrál bez nich, to je nesmysl. Takže jo, to je to.
Jídlo si koupíme, jídlo je levnější, ale minerály si postavíme. Tak, co tady dělají ty avabiáni? Poznám já nějak? Poznám, 15 000, už to není červený, takže už je to asi v pohodě. Už to bylo asi 200 dní, takže na ně letíme. Tak, to s tím zaútočíme sem. Flotila, revoluční flotila, hele, už to? No jasně. Ne, počkej, cože, moving to paradigm, jo, to je tohle. No jasně, a teď když zmáčknu repair fleet, tak mi to míří sem. Ale když jsem byl tady, tak mi to mířilo někam sem. OK, zvláštní. Hrozivě vyhlížející avabiánská flotila. Růžový motory. A tamhle vzadu méně různě vyhlížející, ale o to nebezpečnější zidariánská flotila. S krásnými žlutými motory. Odpalte to. Piu, piu. To je super. Inferova pomsta. Tady do něj šije. Bitevní loď. Tak schválně. Přišel Infer opět o nějaký křižník. Přišel Infer opět o nějaký křižník. Ještě zničte tu. Ne, má 5000, sakra, oni síly opravit a zprovoznit. Tady zničili nějakou korvetu. Ta to schytala. Přímý zásah. Kde je vůbec nejstarší? Podíváme se za chvíli, tohle bude trvat hodně dlouho. Zničit tu stanici. Planetu nedobili. To je paráda. Tady jsme ještě dostavili. Já jsem na to nečekal už. Krása, krása, krása. Flamelight je tady. Revolution se opravuje. Zedarianská je zde. A rychlé šípy jsou na Riaku. Jo, a tohle je doplnění toho ty Kristiánovy flotily a Sail je tady. Tak, dobojováno. 3 korvety přišel Infer, o 3 korvety. Krása, hezké. Hezké, hezké, hezké. Kdy budou sakra volby? Za rok? 39. Za rok. Ty kráso. Téměř zničená korveta. Téměř zničený destroyer. Téměř zničený křižník. Dobrá. Cože jsem ti to chtěl vyrobit? Já jsem ti chtěl vyrobit ještě jednu bitevní loď, jo? Haglu, myslím, že... Protože tu nemáš. Jo.
co nám vypršelo, recyklace. Jo, mimochodem už jsem postavil ty... To víte, že to tam postavil dřív ten šmejt? To víte, že to tam postavil dřív? A já nemůžu, protože jsme ve válce. Ty vole. Jo, já vím, že tam mám poslat vědce, ale nemůžu, protože ty lesy soustavy jsou zabraný a vědec je tady. Takže je musíme prvé osvobodit a pak tam můžeme poslat vědce. Tak, Revolution bylo opraveno. Dobrá, no tak já vás budu muset držet pohromadě, pánové. Kristián, očkej. To skočíš, to bude lepší skočit. 200 dní s tebou stejně nic nebudeme dělat, takže... Klid, co klid? Construction complete. Construction complete. Tak, ty pojď sem, ty jdeš tam. Uspořádej pohřeb pro všechny tvé mrtvé přátele. Na Avabianské frontě jsou bez tebe problémy. No když tam byl ty, tak žádná válka neprobíhala. Tak, oprav to, už jsme to zabrali. Počkej, a pošleme to prvé sem, pak to dáme dohromady, pošleme tam. Tak, tohle... To už je opraveno? To byla nějaká super rychlá oprava. Doufám, že jste to nesfušovali, pánové. Tak jo, jedem dál. Protože se tě Avabiány báli. Technologie. Flaky. Paráda. Ach, co pak asi vyskoumáme? Těžbu. Nebo kinetický zbraně, nebo tyhle ty komplexy. Nebo nanotovárny na slitiny. Nevím, asi minerály, ne? Co? Minerály? No, kinetický zbraně, že jo? Že jo. Těžbu? Jo? Apophysi, hybní kostrou. Hele, Lancaster konečně doskoumá ten Archimedes, to jsem zvědavý, jestli to je lepší než to, co máme. A za 29 měsíců Acer se dozví na to a podělí se s námi jak na povznesení. Co ta terraformace? To ještě trvá sakra dlouho. Ach jo. A jen kanon jde na Citadelu. Mimochodem za Human Stellar Republic jsme měli titány dřív, než se probudili. Že jo? Už jsme měli snad dva titány. Mám okej pocit. A pak se probudili. Nebo jeden titán, dva titány. Jeden už jsme měli a druhý jsme vyráběli na Bihamu. Mám okej pocit, když se probudili ty Fallen Empires. Ty jsme na tom byli trošku hůř. Cože se, kde se? Jo, dobrý, v pohodě, už jsem se lekl. Co děláme jako nás? My to vůbec nekontrolujeme, to je ten problém.
Takže máme tady ohromné množství. To je naše největší flotila tady pohromadě u černé díry. Pánové, jestli někdo blbě zařadíte a skončíte tady v singularitě, tak to bude docela problém. Tohle je Azraelova flotila. Já jsem přemýšlel, že to dám teda Kristiánovi, ale asi to dáme Azraelovi. I když on má revoluční choutky, tak to možná dáme přece jenom tomu Kristiánovi. Já nemůžu otevřít Elgate, protože to nemám vyzkoumaný ani ještě. A nebo spojíme všechny ty flotily dohromady v jednu. To bychom teoreticky, co to je 100, to nedáme dohromady. Že bych to spojil pod vedením Kristiána. Azraela bychom poslali na odpočinek. Ne. Spojíme Azraele takhle. Takže máme 33 tisíc, 34 tisíc CC a flotily. Patnáctitisícová. Ha. Oni to buď drolej na jednotlivý flotilky. Construction complete. Jo, tady ta 25 tisícová, okej. A. Co to je? 4000. Martine, neprozrazuj mi to, prosím. Děkuji. Já se chci nechat překvapit. Já jsem to ještě nikdy neotevíral. Díky. Spoilery. Jestli se stane nějaká katastrofa, vyletí něco, co mě naprosto zdemoluje, tak je to součást. Díry zabírají tohle. Součást tady. Experience. To mě teda naštvali, že mi to zabrali. Já jsem přesně tušil, ale tam nebyla žádná jejich konstrukční loď. Já jsem to začal stavět dřív než oni. Jak to mohli postavit dřív, když v okolí nebyla ani konstrukční loď? Nechápu. Myštve. Focused Archimeter. Výborně. To nepotřebujeme. Já potřebuji vylepšit ty všechny ty senzory a ty komputery a tyhle ty nesmysly. To jsem zanedbával teďka. Strašně dlouhou dobu. Tak, ship designer. Tak jo, dobře, ale víš, čekajšle, nic se nestane. Okej. Já se rád nechám zmasakrovat. Jenom mi prozraďte, pětka je poslední, že jo? Víc není než pět. Není šestka, sedmička a tak dále. Jo, to můžu dávat vlastně auto. On to už funguje takhle. To nic není. Asi, že jo. Je tam ještě jeden lepší na Dark Matter generátor. Tak, co bude lepší? Tachyon Lens anebo Focused Arc Emitter? 1 až 1700 anebo 800 až 2000. No, to se zdá být jistější, ale tohle má 8,1 cooldown, to má 8 cooldown. 85%. 100% přesnost zase na druhou stranu, ale 85% je dost vysoká. Tracking 0, 150, dostřel, 150, dostřel. Jo, počkej, ale tohle to jde rovnou na hal.
to jde rovnou na hal, ten Focus Arc Emitter. A to já rád. Máš klejmy na ty planety dole, aby byly tvoje po válce. To, co zabírá Diri, myslíš? Ublížení na zdraví. No a bude to moje, když to zabírá Diri. Nemám klejmy, protože nemám influence pořádně. Já myslím, že nemám ještě klejmy všechny na ty, co chci já. No jasně, ale dole to zabírá Diri. To dole jsem chtěl zabrat až úplně v další válce ještě. Až skončí tahle. Dá se tady? X-ko jenom v té první, co? Škoda, že nejde v 3x-ka. To bylo docela masakr. Teda nevím, jestli to tam prdnout nebo ne. No místo toho asi určitě ne, to tam necháme takhle. Leda bychom si vytvořili... teď už mám dost influence, no. Leda bychom si vytvořili... novou tu. Počkej, podíváme se. Mimochodem na křižníku... Můžeme... Gčka jsou rakety, že jo? Okay. Xka tady nejdou, to jde jenom na bitevních lodích, předpokládám. Okay. Zase si má cenu dělat novou... Ty letadla... co kdybychom udělali čistě? Počkej, to nemáme ještě, to chci udělat, to nemáme. Tak to můžu udělat tady. No jasně. Letadlovou loď? Dáme medium. Letadlovou loď uděláme. Máme teda šit letadla. To nemáme ještě. Sice bude strašná ptákovina, ale... Pravděpodobně tam, co oni dělají? Shield penetration a armor damage. Takže jde to přes štíty rovnou na armor. Takže na štíty se vyprdneme. Nic, co bude dělat damage štítům, nebudeme to zařídit jiný lodi. Budeme tam dávat jenom to, co dělá damage armoru, anebo to přeskakuje. Dáme disruptory. Co kdybychom to dali plný disruptorů? A nebo ty, to dělá shield damage, ok, tak nic. Dáme plný disruptory. Tak. A flaky. Hehe, to bude strašná kravina. Vláč, prosím o dovoz do mojí flotily. Volby již za pár měsíců. Všichni občané Zerriáni i ostatní přijďte volit. Můžete opravit jenom v bodě všichni... plnoprávní občané. Všichni jsou plnoprávní občané u nás. Igba. Obyšlo. Tak. Damage 166. To je fakt úplně příšernost, že jo? 211, 257, 250, no jasně. Ale není to všechno jenom o nejvyšším číslu, je to taky o... ty situačnosti. Každá ta věc má nějaký svý použití. Kolik máme influence? Tady to teďka aktuálně nepotřebujeme. Sorry, Infere. Tady to teďka aktuálně nepotřebujeme. První. Vyrobíme na... Riaku. Aby nakonec ta kravina nebyla nejlepší, co jsi si udělal. To je dost možný. Ale ne. To pochybuju. Ačkej, kolik máme surovin? 2, 3. Co tady postavíme? Housing, super. Minerály mě štvou. Jídlo koupíme, jídlo v pohodě. Jídlo koupíme, ale minerály mě štvou.
Zerariáni nám tady pomáhají v dobývání. Co je tohle? Shore. Kde se bojuje? Jo, proti Mekonás. Počkej, proč jsou pozadu? Azraeli, proč jsi pozadu? No jiks! No, fuck. A mezi tím Azrael se někde fláká. E poslal zaraz a byli na stejném místě a Azrael je někde pozadu. Co postavit distrikty na minerály? Nejsou tam nezaměstnaní. Bright Compact. Skvělý, takže Azrael teprve bude vstupovat do soustavy. A v té soustavě už se bojuje. Rip Christian. Že by bonus admirál k pohybu. Pepik. Pepik na to možná kápl. Sublight speed 10%, pravda. A ještě 20% má teda, protože tady má 10% tady 10%. A Azrael nemá žádnou sublight speed. No počkej. Sublight speed 20%, sublight speed 10%. Azrael je ještě o 10% rychlejší. A přitom je pozadu. Dělej. Pravým kliknu... Dá se tady přesunout v rychlosti? Ne. Kde jsme? Tady jsme. Jo, až tam vtrhne ta 15 000ová flotila, tak... He fucked up. Fevarian komisariát. Výborně, jsou víc spiritualisti. Paráda. Největší bitva zatím. To je možná bitva, která rozhodne válku. To je naše loď. Tady ty stíhačky na nás, tady ty lasery. Tady pálej. Škoda, že to nejde blíž přiblížit. Ještě, že máme spousta těch flaků a tělen z těch věcí. Že zaměstnávají ty jejich stíhače. Křížníky, bitevní lodě, Mekonaská bitevní loď, rozpadlá. Tenhle křížník dostává těžce zabrat teda. Bez štítů, bez armoru, systémy selhávají,
veteránská, ta si prošla spoustou bitev. Není tam dokonce jeden z našich admirálů na ní umístěn. Třeba ty lasery se mi tady vůbec jako nelíbí, jak jsou tady, nebo celkově, jako jsou tady udělaný správně, že jo, ty lasery, tak jak by měly vypadat, ne jako třeba ve Hvězdných válkách, kdy to je jako kus nějaký paprsek, že jo, to je nesmyslně udělaný, ale je to spíš jak v tom ve Star Treku, že jo, takhle by to vypadalo, kdyby se pálily lasery, až možná na to, že by to nebylo pomalu vlastně vidět ani, nevím, ale mně se líbí nejvíc tyhle styk jako typický zbraně a la Battlestar Galactica, ne? To tady si pálí. Jaký ty konvenční, ty klasický naše zbraně. Vítězství. Bitva. O co jsme přišli a o co přišel nepřítel. Azraelova flotila. Dva destroyery, tři korvety a jedna bitevní loď. Tak ve Star Wars je to plazma. No ale i tak, ne, je to trošku jako nereálně, že protože v podstatě by to bylo jako, že udělá jakoby že to pustí a uzavře, že vyleze jenom něco a i tak by to jako, nevím, si pamatuju akorát, že jsem viděl kdysi nějaký jakože dokument, kde to rozebírali, že to byl jako dokument o sci-fi zbraních, který jsou jako reální a který ne, nebo či co. A mám takový pocit, že si pamatuju, že zrovna u Hvězdných válek říkali, že tak by to jako, že by to jako šlo, ale že tak by to nevypadalo. Nevím. Plus tam ještě rozebíral, myslím, že světelný meče. Křižník nepřišel žádný, to je krása, ale bitevní loď jsme ztratili. A tři křižníky u Kristiána. Mě zajímalo, jak to přežili ty korvety, teda jako tu bitvu. A Mekonaská, to byla snad celá Mekonaská flotila, jako tady. 6 destroyerů, 12 korvet, 3 křižníky, 2 destroyery, 2 korvety, 1 korveta, 2 destroyery, 1 křižník, bitevní loď, ještě měli karavanu, wow. Korveta, a jo. Krása. My máme blbej hit ratio, jako moc se netrefujeme, ale za to damage máme větší o 20%, to je krásný. Takže to byla bitva, největší bitva, která, já tady má ještě 34 000 flotilu, ok, tak jo, tak nic. zpět k černý díře, opravit a možná doplnit. Tady se to ještě staví. To víš, že se to ještě staví. Co chceme? Raz, dva, tři. Jo, a chceme hlavně Aloyze, protože nemáme žádný. A jeden destroyer, díky. Volby, jo, volby. Systém Subra 224-39 Mekonas. Zederian, největší bitva, která rozhodla tuto válku. No, vypadá to, že ne, protože Mekonas má tady v zásobě ještě 35 tisíc flotilu. Má ještě někde něco velkýho? Relativně ne. Je to v pohodě. Sožagové, jak jsou na tom Sožagové? Teď jsem si uvědomil. Sožagové jsou vlastně poddaní toho Fallen Empire, co? A vedle Sožagů tady je ta červí díra, která vede tady. No, fuck. Jak si pojmenoval tu letadlovku? Letadlovka je... Jsem se lekl. Co se to tady pálí? A Mumlinko, ty máš zapnutý tohle? Ano. Jo, v pořádku, že se leklo, co se pálí, už jsem myslel, že mi hoří počítač. Ha! A žehličku na vlasy má zapnuto a já tady... Co to je? Ty kráso.
Jo, jsou daleko, no, jsou strašně daleko, no. Fuck. ještě než se to, jak jsem pojmenoval tu loď jsem pojmenoval Igba. To Igba to je. Tohle musíme vyupgradeovat. Hele, to je Shield Penetration. Shield Penetration. Shield Penetration. No tady není nic. To je spíš obrana. Tak to je krása, to bude dobrý. Volby. Volby. Voleb se účastní Kuba Šmíkal, Old Pepik, Pekasaurus Rekt, Old Pepik druhý, Pekasaurus Rekt a David Hampel druhý. Jaké jsou vaše agendy do těchto voleb? Tak Kubova agenda je optimalizace otroků. To je velmi zajímavý téma, velmi chválihodný optimalizovat otroky. Má to jenom jeden drobný nedostatek. Nemáme žádný otroky. Nevím, jestli zvládneš teda obhájit svůj post. S touto agendou. Pepíková agenda. Xeno Outreach. Předpokládám, že to znamená to jakoby víc jakoby se nějak spojit nebo jednat s cizími rasami. Je chválihodné, přece jenom jich žije v naší církvi spousta. Agenda nová generace, ano, zaměřit se na novou generaci Pekasaurus, chválihodné. A Davidova agenda míří na ekonomiku a import a export, což potřebujeme evidentně, importujeme už i minerály kromě jídla, takže to bude velmi ožehavé téma současných voleb. Pravděpodobně má větší šanci někdo z mladších tady účastníků voleb, než relativně starý Kuba Šmíkal mladší. Tak my se nezúčastníme, to je přeci jasná Enterprise. No nevím. To je spíš jasná Battlestar Galactica, hele. To je spíš Battlestar. A zvolen byl David Hampel druhý. Gratuluji. Nové slunce jasné. Je David Hampel druhý, bývalý guvernér na Vildoru. Se nyní stává vládcem slunce jasné. A Kuba byl přesunut, předpokládám, na Vildor, ne? Jako guvernér. Ano. Užij si to. Máš zedy, myslíš? Myslíš? Není xeno jako xenofobia? No xeno může být tak jako xenofilia. Ale tam je jenom xeno, to znamená jako xeno je cizí. A fobia je strach, filia je jakože milovat, že jo? Nebo mít rád. Takže xenofobia je strach z cizího, xenofilia je jakože máš rád něco cizího. A tam bylo jenom xeno, takže je to jakoby outreach, což je jako dosah k něčemu cizímu, takže jakoby k těm cizím rasám a tohle z toho. Výborně, užij si to na Vildoru. Je tam krásně, jsem slyšel v tomhle ročním období. Počkej, tam vlastně roční období nejsou. Je to mrtvá planeta. Můžu dostat jedno haha? Děkuju. Pa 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 pa. Díky.